Připravujeme se na zítřejší akci. Tak mu zavoláš ty, já tady mám teď mrtě práce. Je vidět dělba práce, mediální hvězda a dříč. Ale já jsem měnil zprávu sociální sítě, vole. Já jsem příležitostný pomocník, vole. Jo, takže to je jeden stán a potřebujeme ještě jeden nějaký menší stan na podium. Mluv, vole. Povídej něco, já chci vidět, jak to bude brát ta kamera, ten zvuk. No to je jedno, to je úplně jedno. Kdy mají charitativní koupání pro Sofinku, tak jsem přijel je podpořit. Takže co se mohlo posrat, už se posralo. Pojďte! Dejte uličku hanby a my jdeme do vody! Krásně. Já si myslím, krásná účast, super kostýmy, výborný úplně. Parádní. Jo? Je super, druhý ročník říkáš? No druhý ročník. Jo. No první ani nebyl. Děkujeme, že jsi tady a že podporuje. Děkujeme. Děkujeme moc Alpíkovi, moc krát děkujeme. A my ještě přidáme tady do toho peníze. 14:41. Myslím si, že by mohlo být najde.